Ahoj všichni, dneska si uděláme spolu pecka recept, ale s dietou. Ne s dietou, protože mě bolí bříško. A jdeme si to udělat. Budeš potřebovat 1 citron, okurku a jablko. Takže a ještě misku. Takže už jdeme na to. A ještě prkínko, počkejte. Může být klidně menší, ale já jsem si vzala tohle. Je to velký jak můj mobil skoro. Větší jak můj mobil, ne skoro větší. Tak. Nakrájíme si asi první to jablko. Uděláme si z toho stroužky. Takže budeme potřebovat struhadlo, nebo co to je? A děláme si jakoby takové plátečky. Můžete tam hýsat kůru, ale nemusíte, kdo ji nechce. Já ji tam dám. Kdo má dietu, tak bych si měl taky dát tenhle salát, protože je to dobrý na nervy a takže kdo má nervy z někoho, dej si můj salát. A nezapomeň mě odebírat a lajkovat, protože já potřebuji lajky a odběry, protože my máme s bráchou takovou challenge, že kdo bude mít víc odběratelů, tak bude se týden, tak ten druhý bude týden poslouchat toho. Takže prosím, ať to tak jde. Můj brácha je na mě hrozně zlej. Takže prosím. Můžete udělat celý jabko, ale nemusíš. Klidně ho vyhoď pak, nebo ho dej třeba, jestli máš morčeň nebo někoho, kdo by to snědl, nebo mamku, taťku, bráchu, ségru. A nebo do zbytku. A loupeme. Takhle. A můžeš si toho tam dát kolik chceš, já vám pak ukážu, kolik toho mám já. Jestli chcete tolik, kolik toho mám já. Tak, mně to stačí, půlka jablka a zbytek vyhodím do zbytku. Skovala jsem to, ať to mámka nevidí. Jo, já vám ukážu teďka, kolik jsem si toho dala. Tolik. To mi stačí, protože já prostě chci jen tolik. Tak, hop. Hop, hop. A pro další recepty mě vlastně upozorňujte na Instagrame. Jmenuji se tam, myslím, Julinka Legendaria, anebo Julinka jenom. Jo. Strojčenks. Tak trošku to urovnáme. A jdeme na okurku. Takže rozbalíme okuru. Nožem. Stejně ho potřebuju. Rozbalím si jenom půlku, protože budu potřebovat jenom půlku, ať se to nevyhodí. Tolik.
Zase. Opatrně. Dělám okurku. Můžeš, jak chceš, velký plátky. Já dělám takhle. Takhle velký dělám třeba. Tenhle salát dělám úplně poprvé a napadlo mě to, nevím jak. Něco i do pusy, že? Víte, proč to oloupu? Že tohle nechci. To vyhodím do koše. Ale já budu loupat tu druhou vrstvu. To je tohle. Zbytek s ním normálně, protože já miluji okurku. Prostě ji zbožňuju. To moje nejoblíbenější zelenina a rajče taky. Ale víc mám radši okurku. Teď přišla babička, takže to chvilku zatápnu. Mezitím už jsem si něco nakrájela, ale krájem dál. Na takový šunkový plátky se to... Co to je s tím? Takhle? Takhle vypadají ty plátky. Ne, já si dám jiný, tady ten. Tak. A teď krájem. Babička odešla. Už mám všechny okurky naházený. Vezmu si jenom sůl ještě. Nakonec jsem vzala pepř i sůl. Máme v tomhle. Špetka. Promíchám. Jako maso. Nějaký třeba. Olízám. Sůl. A pepř. A taky promíchám. Odnesu. Hop. Míchám. Vezmu. Hodím do toho. Víte, co to je? Citronek, co jsem říkala na začátku. Vezmu nůž, neukrojím si prsty. A jestli to je vůbec citron. Žlutou mandarinku. Ano, je. Chvilku počkejte. A zbytek doplním citronem. Rozmíchám zas. A čau.